diváci už mnohdy nemají trpělivost a v tuhle chvíli Matka Tmara uhrá a tato kategorie jsme byli vděční za dnešní účast.
Předávačka, gratulačka, musí být. Tak co? Chlapi, jak ta zbraň dneska fungovala? Poslouchalo to? Tak dneska to poslouchalo, jo. Na válce to bylo blbý, jsem se chtěl zabalit. Říkám dneska naposledy, ještě to mám jako licenci, tak říkám naposledy to vyskončí. Z poháry! To bude večer za piječka, oslavička. Ještě vydržíme, jestli...